Zdravím vás, přátelé. Je vám 14 let? Chcete si vzít svoji životní lásku? Brání vám rodiče ve sňatku? Žijete v Anglii druhé polovině 18. století? Potom máte jedinečnou šanci vyrazit do Skotska a hned v první vesnici za hranicemi, ve vesnici Gretna Green, se můžete nechat oddat. Protože proč? Protože ve Skotsku platí v této době úplně jiné zákony než v Anglii. Ano, je to tak. V Anglii v roce 1754 totiž přijali zákon, který zakazoval sňatek osob mladších 21 let bez souhlasu rodičů. Takže co zbývalo, než páry, které se chtěli sezdat a jejich rodiče s tím nesouhlasili, většinou to byly nerovné páry, bohatší, chudší, hodně starší, mladší, tak rychle vyrazili na hranice Skotska Anglie a hned v první vesnici, kterou je právě Gretna Green za hranicemi, se nechali oddat. Zde totiž mohli podle skotských zákonů se mohli bez souhlasu rodičů vzít i lidé, dívky 12 let a starší a chlapci 14 let a starší. A stačili jenom dva svědci a někdo kde oddal, což právě v případě Gretna Green byl místní kovář. A tak, nerovné páry, případně páry, jimž příbuzenstvo nepřálo, seli rychle na koně a vyrazili směr hranice. A za nimi rozuření příbuzní je následovali a snažili se tomuto aktu zabránit. Je k něčemu bohužel marně. Takže přejeli hranice, skočili do první kovárny, což je právě tady ta kovárna vedle mě, založená v roce 1754, respektive 1714 a v 1754 začala takto fungovat a zde se oddali. A v tu chvíli už ten sňatek byl platný a nikdo s tím nic nezmohl. Tedy pokud jenom ze svatebčanů nebo z novomanželů příbuzní nezabili. Takže míříte do Skotska z Anglie, tak se nebojte a udělejte si malou zajížku přes město Carlisle v Anglii a míříte směr vesnice Gretna Green. A zde můžete navštívit onu pověstnou kovárnu a samozřejmě, pokud vám rodiče nepřijí, tak se můžete i vzít.